Martin. Ty brďo, akorát. O chviličku později a už bych tady lítal. Párkrát jste se mě ptali ohledně toho, jestli by nebylo lepší ten, jakoby ty počáteční videa přehrát. Co se týče jízdy do přístavu a takhle. Víte co, jako můžeme, udělám klidně. Tak je, prajede, já tam nechci vlítnout první. Máme předskoukana českýho. Tady má hroznou radost, že mi může předjet. Zastavěj, změřej. Jak to dokážou z kolečka, nebo zda z karty. No ale vítěz zase mě předjel. Pézně mě předjel. No, přesně. Jo. Když to poslím ještě já, tak to aby se přehrys. Ne, já se nechám před sebou. Za první mi udává tempo, takže já vidím, jestli jsou zapnutý kamery nebo ne. Protože samozřejmě nejdřív to blikne na něj. Já jsem dost daleko za ním, abych to stáhnul. Takých já nevím 10-15 km dolů. Je to znát, že už se to táhne do zimy, protože už není tolik tak dlouho vidět. A je to docela rychle. Že já nevím, když to vezmu tak měsíc, dva, ani ne, tak jsem tady normálně touhle dobou ještě pomůl za světla. Jsem se dokonce natáčel nějaký video. Další věc je, že až přijdu do přístavu, tak doufám, že na škáru si vyberu jeho, tak nechávám prostě před sebou. Nejlépe jdu v koloně, když se zašoupnu. Před sebou kamčáky, za sebou kamčáky a jedu v klidu, nenápadnej. V životě jsem tady, v životě jsem tady nebyl. Ne, že bych něco měl, jakoby na kartě nebo podobně, ale jistota je kulomet. Jako tam stačí, že opravdu jde přestřelí ta rychlost, nebo prostě něco se mu nezdá. Já s těma fusama ještě k tomu, na co budu provokovat. Teďka nedávno už mě stáhli dvakrát přístavu. Jestli to je kvůli vousu, nikdo neví. Každopádně tady už je to kousek. Věc tak o 10, o 15 minut později, tak tady takhle bloudím.
po okolí, jo? Který to jsou stezky, můžu vám říct. Čas od času to nestíhám, takže jezdím těma, jo. A ono v noci a ještě k tomu po těch stezkách nic moc, co závidět. Nechápu, dokdy se v tom tady chtějí hrabat, jako jo. Za chvilku se párka otočíme v posteli a máme tady sněžení. A jako lítat po těch bundeskách, tady po těch okrskách, no. Se v tom rejpou celý léto. Celý léto se tady v tom rejpou. Každou noc. Přes den ne, přes den to normálně nechávají bej, to pouštěj, protože to by asi tady ty pokrsky neunesly. Nezaparkujete tady, nezapomeňte, že někde zaparkujete. To je prostě konec, jo. Samozřejmě, když vás dole zastaví policajti, tak se kouknou do karty. A v momentě, kdy jste, já nevím, nejeli na zpátek 10 minut, nějakých 68, mám pocit, že to je. Tak, plastr. Jenom abyste byli v obraze. Jo, nějaká bajvoko tolerance tam je, ale samozřejmě nikdo neřekne přesně kolik, jo. Kolikrát najdete, že jí tady chlapi metali, prostě co dáte kamčák, jo. A pak tady jo, potkáte kluky, taky Čechy. A prostě jede 7-5 a na schranu. A to prostě na salám. Takže zrukneme dolů a jsme v přístavu. Vybereme lodičku. Máme se natáhnout. Dneska, vlastně jo, dneska ráno, když jsem plul sem do Anglie, na té lodi pomalu nebylo ani kam sednout. A to moc kamčáku nejelo. A i tak prostě... Na spaní, no to bylo úplně plný. Cedule, nový 40 dali. Ani minulé nebyly. Já když jde takhle vedle vás napravo, pak si na něj dávejte bacha. Abyste ho pak na kruháku nežvejkli. Když je dobrý počasí, jakoby slunečno hezky, tak ten sjezd je nádherný tady. Fakt vřele doporučuju. Jestli má někdo možnost se na chvilku zastavit. Já tu bohužel nikde nezastavím, no, takže já mám smolíka. A soukromě, aby se sem dostal, no to nevím kdy. Tady už nalaškovat, kde samozřejmě oni jsou pak alergický, když jako člověk lítá přes město, párkrát jsem to tady propálil, abych to stíhal, ale je to o hubu, hodně o hubu.
Jak vždycky říkám, splňte s davem. Máte klid. Jinak když bychom měli to bobíškou, tak tady nalevo bychom přijeli. Tady nalevo bychom přijeli. Ale za další dobu. Ty intervaly, ty nikdy jsem je nepochopil, jako někdy jsou krátký, někdy dlouhý, někdy vám projede, já nevím, 7-8 kamčáků, jo, někdy jste rádi, když projedete druhý, jo. Tady napravo, že jo, to, ty domečky, vlastně všechno hotely tady, jo. Když to člověk vezme. No, tady jako bydle to musí asi Bučistec. To tady vlastně non-stop je tady řep. Tak to víte, že já jsem pomalejší než automat. Samozřejmě to tam nemůžete nafrkat, jo, pod tlakem. Musíte počkat, protože vy vlastně, jo, vy na otáčky. No a jsme tu. Pompezný přístav. Takže tamhle nahoře, jak jedou ty kamčáky napravo, jak je ta, jakoby, ta silnice dolů, jak jede ten autobus. Tak to je dvojka. Jo, to je, když byste jeli z Londýna po dvojce. Tak vás to sem přihrká na tenhle ten kulaťák, jo. Samozřejmě, že na té dvojce jsou nějaký, jakoby, rádoby parkoviště, ale ty bývají permanentně plný. Takže tam vlastně spočítejte, že nahoře nezaparkujete, to je bezprostředně. Takže hledáme nákladňák, kam jedeš ty, Peto, jo, dobrý, jede, já jsem ten Peta. Jo, vyberu si, někdy tady svítí obě dvě, jak POčko, tak PFDsko, takže si musíte vybrat. Takže koukat nahoru, jo, neletět, všude už jste tady pod kamerou. Takže citem. Přes den je to tady, prostě jsou tady fronty, proto tady je tenhle ten koridor. Jo. Tady v té první bráknici, když se vám odevřou šranky, ježma, oni nikoho nemají, pryč. Tašky. Dobrý. Tady jak se svítí. Tam je škára. Jak jsem říkal, tu Kukáň, tak tam přes den se ukazují papíry taky, jo. V noci ne, v noci je to zavřený. Pak máte tuhle tu světelnou garáž, tam vás properou, jestli nemáte nože, jo, jestli nejste vyloženě nějak ozbrojený a co vezete. Suma sumárum 10 minut, počítejte, jo, obtáhnu vám tím máským detektorem, absolutně cestný, podotýkám, jo, ale prostě je to tak. No, tady se zařadíte, vidíte, POčko, PF, desko. POčko to kope hezky. To tady pravujou. Ten přístav je fakt, to je oprus.
No a teďka máte na výběr z několika turniketů, kterýma projedete, kde si řeknete, kam chcete. Je to tam nalepený, jo? Calais nebo Dunkirk. Jo, tamhle mám Bolno. Hup na krávu šetele. Dáte CMR-ku, dáte pasport. Dunkirk. Takže jo, pak se koukneme. Takže mám lineu 67. Dáme 67. Nalevo je rampa, já nevím, jestli to potom uvidíte. Nalevo je rampa a tam jsou čísla. Pak jsou ještě čísla na zemi, jo. A pak jsou tady na sloupech. Takže podle toho se řadíte, jo. Máme 67. A plujeme ve 22. 65. Bacha na sloupek. Tak. A zasnu, rozsvítím vteřinku. Tak. Jdem se podívat. Jestli to vidíte dostatečně. Tohle je to spodní. Si de facto můžete odtrhnout. Když tady budete vyjíždět z řady, tak to budete dávat pikolíkovi, který po vás bude chtít tenhle ten malý lístek, jo. Takže ten si dáme sem. Teďka. Není tam jméno? Ne, dobrý. Takže se koukněte. Tady je odjezd anglického času. Datum. To je, v jaký lejně mám stát. To je 67. A kolik je pasažerů? Jeden. Jo. Pokud někdo s váma pojede, jo, tak se dělá to, že se samozřejmě, to je jedno na který straně, jo. Podotýkám. Nahlásíte idiot. Dva řidiče. Jede jak utržený vagón, jak by něco prostě to, no. Ego. Takže nahlásíte tam, kde jsem si bral ten lupen, takže nahlásíte, jo, že jste dva řidiči. To, že to je ženská, jo, nebo podobně, to je úplně jedno.
prostě dva řidiči. Jo. Jedná se o to, že tady podle toho se vydává jídlo. Jo, podle toho máte gáblik. Takhle. Podle toho, co je tady za numero, máte gáblik. Je jasný, že tady asi těžko budete mít trojku nebo čtyřku, jo, podotýkám. Jo, třeba to spolknou, ale já si myslím, že ne. Takže jinak na tom lístku nic není, jo. To je další věc, schovejte si ho, když projete lodí, tak vyhazovat lístek až po ukončení celého. To znamená, že může se vám stát, že vy najedete na loď, budou špatné povětrnostní podmínky a budete na té lodi 9 hodin. Jo, takže jedete, dojdete si na vrátnici, tam vám na to dají štempel, jo, že byl problém, jo, a hodinu. A máte, můžete dojet někam. O to jde. Jo. Protože samozřejmě to uděláte výtisk, k tomu ho připnete, jo, a dá se na to dojíždět, jo. Dojížděli jsme takhle na to. Jo, nikdy nebyl problém. Jo. Další věc je ta, že pokud se vám stane, že třeba přijedete sem a přijede ten... Počkejte, já si tohle odepnu, protože to mi docela štve. A krák, vteřinku. Dojedete sem a zjistíte, že máte odjeto 4, já nevím, 35. Jo. Zase uděláte výtisk, připnete ho k lístku, čekáte 4 neděle. Jo. Nebo nevím, jo, ještě říkám, já to dělám takhle, nikdy jsem neměl problémy, ať jsem jezdil Švédsko nebo Anglii, tak prostě připínal jsem k tomu lístky a nebyl s tím problém. Jo. Takže jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, dejte sdílení na sociálních sítích a vysvětlení, proč se to točí po druhý. No, protože někdo říkal, že špatně slyšet a že nějak jakoby obraz to, takže uvidíme, jestli tohle to bude lepší a když tak to dáme na net. Takže jo, mějte se, ahoj.